stone set in your eyes. See the thorn twist in your side. I'll wait for you. Sleight of hand and twist of fate. On a bed of nails she makes me wait. And I wait without you. With or without you. With or without you. Through the storm we reach the shore. You gave it all, but I want more. And I'm waiting for you. With or without you. Pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete v manželství s přítomnou nevěstou, slečnou Ivetou Čermákovou. Ano. Také vás se ptám, slečno nevěsto, zda dobrovolně vstupujete v manželství s přítomným ženichem, panem Jiřím Dočekalem. Protože jste splnili všechny náležitosti potřebné k uzavření manželství a není nám známa žádná okolnost, která by bránila výkonu úřední moci, prohlašuji vaše manželství za právoplatné.